jmenuje nebezpečí jménem sekta. Proč? Nebezpečí, to snad nemusím vysvětlovat. Se sektama se setkávají všichni. Každý se trošku zabývá duchovním nebo těma záležitostmi se sektou setká. Nedá se tomu vyhnout, protože to je úplně běžná záležitost. Nebudu to protahovat. Tak, původ slova sekta. Je to z latiny, sekta, směrnice, filozofický směr, sekvy následovat, původně to bylo vždycky sekta sekvy, nebo spojení sekvy sekta, teď nevím, jak je to v latině správně, ale původně to bylo spojení těch dvou slov, který teda znamená následování filozofického směru nebo duchovního směru, nebo filozofické směrnice. Hodně se uvádí, ač je to špatně, hodně se uvádí, že je to z latinského slova seko, to což znamená řezat, ale to pravda není. Z latinského slova seko se bere sekulární, čili oddělený. Jo. Používá se to u církví, třeba katolíci a sekulární jsou evangelici, nebo opačně. Jsou oddělení. To znamená, že tam oddělení. A to je slova seko. Nikoliv sekta, to je opravdu filozofický směr. Význam slova se nám taky mění. Původně ve starém Římě byl význam ve smyslu náboženského nebo filozofického směru odděleného od hlavního náboženského proudu. Původně vůbec nebyl oddělený, původně to byl jakýkoliv. Později po křesťanství, po zavedení křesťanství se to začalo brát jako oddělení. Také sami prvotní křesťané byli považováni za sektu. Ono se není co divit, protože v podstatě vykazovali znaky, které dneska používáme pro znaky sekty. V moderním významu, čili dnešním, tak jak se to používá, je to význam uzavřené náboženské komunity, vedený výrazným vůdcem nebo skupinou vůdců, s negativními dopady na ekonomickou, duševní, tělesnou oblast členů. Negativní dopady, to může být fyzické týrání, se vyskytuje se vymývání mozku velice často. Vyskytuje se to, že jsou členové sekty povinni prostě vkládat veškerý svůj majetek nebo velkou část svůj majetku do té sekty, podporovat svýho vůdce čímkoliv, co on si vymyslí a tak dále. To je dopad sekty. Základní atributy. Mám to rozdělené na 3 skupiny, protože se dost často zaměňuje sekta s řádem, případně s kultem. To jsou 3 různé věci. Musíme si to vždycky definovat, aby jsme věděli, co je co. Sekta jako taková je vždycky oddělená od společnosti. Není se společností vůbec sloučená nebo jenom minimální kontakt s jakoukoliv okolní společností. To je sekta. Všichni členové sekty mají pocit absolutní výlučnosti od těch ostatních. My jsme skvělí. A ty ostatní, ty ne. To jsou ty špatní. To jsou ti, co sem nepatří. K nám. No. Ty jsou oddělení, ty k nám nepatří a to je špatně prostě. My nechceme, my jsme tady jenom v naší skupince, v naší sekty jsme skvělí. Vysoký stupeň sociální kontroly, ten taky souvisí s oddělením společnosti. Veškerý život toho člověka, který je v té sektě, je kontrolovaný pravidlama té sekty. A vůdce, nebo vůdci. To znamená, jestli se ožení, to musí schválit vůdce. Jestli půjde do školy, to musí schválit vůdce. Jestli bude, já nevím, sekat trávu, to musí schválit vůdce. Jo? Ten člověk prostě není samostatný. Je sociálně kontrolovaný vůdce. Silné dogma. Věří prostě v to, co oni řeknou. Bez jakýhokoliv kritického myšlení v to věří.
autoritativní řízení není ničím omezeno. Vůdce prostě cokoliv pronese vůdce sekty, to je posvátný, to je svatý. I kdyby si vymyslel, že všichni budou skákat po hlavě, tak prostě všichni musí skákat po hlavě, to je dogma. On je svatý, on ví, proč to dělá. Selekce vnějších informací pro členy znamená, že členové sekty nejsou schopni zjistit cokoliv o okolí, pokud to neprojde přes vedení sekty. Jsou jim filtrovány informace z běžného života. Oni se nemusí za celou dobu svého života, pokud jsou v té sekce uzavřený, dozvědět, že existuje něco jako nový mobil. Že existují rakety třeba. Ale i běžné věci, že třeba umřel prezident. To je nezajímá, to nepotřebuje vědět. Prostě to, co my považujeme za zcela běžné informace, oni nemají, protože vedení tomu nepřikládá důležitost. No. A nízká hierarchie, tady by se mnou asi spousta odborníků nesouhlasila, oni by řekali, že tam je hierarchie jako taková. A já rozlišuju dvě, já rozlišuju nízkou a vysokou hierarchii. Nízká hierarchie znamená, že existují jenom dva stupně. Člen a vedení. A může být jenom v tom vedení jenom jeden, jo? Může to být jenom vůdce. A nebo si ten vůdce k sobě vytáhne 2, 3 členy a řekne, hele, ty mi budeš dělat takovýho jako, takovýho při mně a budeš mít nějaký výhody. Ale ty členové ty žádné výhody nemají. Ty jsou prostě absolutně podřízený tomu vedení. Čili to je jenom dvoustupňová nízká hierarchie. Další jsou řády. Řády nacházíme taky u spousty věcí. Známe z křesťanství třeba rytířské řády. Tady je řád křížovníků, Karlova mostu. Že? Řády jsou silně zapojeny do společenského života. Jsou silně zapojeny, prezentují se v ně, konají dobročinnost, velice často konají dobročinnost, nebo se snaží konat dobročinnost a pomáhat lidem. Mají přísně určená pravidla. To znamená, člen řádu se musí řídit jakýmsi kodexem, který je schválený buď vedením řádu, nebo všemi členy řádu. Řídí se kodexem. Porušení kodexu znamená, že je z řádu vyloučen. Bez návratu. Nebo je trestán, ale většinou je trestán vyloučení. Pokud kodex poruší silně. Autoritativní řízení u řádu je taky, ale je omezeno právě těma pravidlama, tím kodexem toho řádu. To znamená, vůdce řádu si nemůže vymýšlet kraviny typu všichni budou skákat po hlavě, pokud to v kodexu nemá napsáno. Tam je přesně vymezeno, co on má za pravomoc. Nižší míra dogmatu. Řád je samozřejmě dogmatický taky. U křesťanství je dogma, že prostě takový, k jaký církvi ten řád náleží. Ale není to tak, že by to bylo bez toho, aniž by se o něm muselo přemýšlet. Teda, oni mají radši, pokud se o dogmatu té církve přemýšlí, toho řádu, a je nějakým způsobem logicky opozený. Informace z vnějšku řádu samozřejmě selektovány nejsou. Členové řádu můžou běžně číst noviny, můžou koukat na televizi. Nejsou omezováni ničím. Řád má vysokou hierarchickou strukturu. Má většinou je hodně stupňů mezi nejvyšším a nejnižším postem v řádu. Jo, to znamená, když vstoupím do řádu, tak vstoupím na nejnižší post a mám v kodexu vypsány pravidla, která když splním a dodržím, tak mohu postupovat až do nejvyšších míst řádu. Což je tady napsáno. Možnost přechodu člena má vyšší post splnění podmínek z pravidel. To znamená, řád není tak omezen jako sektor. No a posledním je kult. Kult je záležitost čistě náboženská. Nekontroluje sociální vazby svých členů, protože je o to nezajímá. Co kdo si dělá doma, to nikoho nezajímá.
kulty nemají vůdce. Kulty jsou zaměřeny na to, aby každý, kdo tam přijde a kdo ho vyznává, měl svůj vlastní osobní prožitek setkání s idolem toho kultu. Přičemž ten idol kultu samozřejmě není člověk, nebo nemusí to být žádný člověk. Bývá to většinou nějaká duchovní záležitost. Samozřejmě známe kulty i takové jako Stalinův kult a tak dále, kde se přiblížíme k tomu, ale to byl extrém. Jsou nedogmatický. Kulty nemývají dogma. Velmi málo kultů mývá dogma. Většinou svoje členy vedou k tomu, aby přemýšleli o té duchovní bytosti, ke které se chtějí jako dostat nějakým svým způsobem, aby se svým způsobem k ní dopracovávali. Nejsou prostě pro ty ovečky, které musí být vedeny, ale spíš jsou pro takový ty vlky, který si jdou za tím sami. Nevylučují členy, protože nemají dogma, nemají řád, tak prostě nemají za co je vyloučit. Jestli nebudu teď měsíc nebo 2 následovat tamhle Wotana, tak mě nikdo z Wotanova kultu nevyhodí. Když tam přijdu za půl roku a půl roku jsem se někde flákal na pláži k Wotanovu kultu, tak zase řeknou, víte, mezi námi, že jo. Nemá hierarchii, protože nemá vedení. Kde by dal hierarchii, když nemá vedení? Čemu by jim to bylo? A neomezuje svoje členy v jiných skupinách. Samozřejmě nechodí příliš do velkých skupin, jako že by byl členem, já nevím, třeba Wotanova kultu nebo satanistického kultu. Já to nebyl nějak špatně, jo, ale přitom byl třeba i křesťan. Stává se to občas. Jo. Stává se to. Měl jsem to ve třídě. Takovouhle kombinaci zvláštní. Jo. Stává se to, ale je to hodně vzácný. Aby prostě někdo byl ve 2 záležitostech naraz. Kulty, teda sekty, jsou nebezpeční. Jsou nebezpeční 2 způsoby. Osobně a jsou nebezpeční pro společnost. Vždycky je dobré si stanovit nebezpečnost té sekty jako takový. Já jsem to stanovil na 3 body. Nikde jsem nenašel, že by někdo stanovoval nebezpečnost sekt. Jo. V žádným z materiálů, který jsem prostě studoval, jsem to nenašel, takže jsem si to rozdělil na 3 záležitosti. Slabě nebezpečná sekta, za to považuji sektu, která prostě vykáže rozpory v učení, není zaměřená na nedosažitelný cíle, jako je třeba levitace, záchrana od UFO, nebo prostě nemají hlavu v oblacích, snaží se třeba o osobní rozvoj. Jo. Ale už to vykazuje známky sekty, to znamená, už jsou uzavřenější, už nejsou vůči lidem tak otevřený, už mají nějaký dogma a tak dále. Relativně snadno by se z nich mělo dát vystoupit, z těch sekt. S tou nebezpečností. Pak je tady sekta se střední nebezpečností, která má ucelenější systém učení, je více uzavřená, špatně se z ní získávají informace ven kvůli její uzavřenosti, ale stále se ještě dají získat informace. Tady bych třeba považoval, že za tu sektu se střední nebezpečností to můžou být právě ty jehovisti. Ta sekta není úplně uzavřená. Vykazuje známky sekty, nejsou úplně uzavřený, pouští informace ven, samozřejmě silně omezený, nebo jenom takový, který jim vyhovujou, nejsou tam informace veškerý, ale už mají těžce dosažitelný cíl. To znamená, všichni budeme spaseni, my členové budeme spaseni, to je těžce dosažitelný cíl v reálném životě. A existuje pouze jedna cesta k tomu, jak to dosáhnout. Vstupte k nám. To je jejich cesta, jak dosáhnout toho, aby jsme byli spaseni. Čili toho cíle. No a třetí skupina nebezpečnosti je ta silná, kde teda nejsme schopni o sektách získat žádnou informaci.
Protože ta sekta je natolik uzavřená, že prostě členové se s váma nebudou ani bavit, ani je neuvidíte, protože budou žít někde na statku zavřený. No. Mají velice silný dogma, kterým samozřejmě tvoří jejich vůdce. Mají nedosažitelný cíl, většinou jsou to ty, opravdu ta záchrana o UFO je docela častý cíl těch uzavřených cest. Je to dosažitelný pouze tím, že budou následovat svého vůdce, protože on je svatý, on je ten, kdo je jediný schopný jim prostě pomoct dosáhnout toho nedosažitelného cíle. A nejsou schopní ho kritizovat. Absolutně jakoukoliv kritiku vůči svým vůdci odmítají. Když to v té střední ještě můžou kritizovat určitým způsobem, je tam ještě možnost kritizovat, v silný nebezpečný skupině už není žádná možnost. Další slide je silný nebezpečnosti společenství. Zase jsem si to rozdělil na 3 body, kde je společensky nebezpečná sekta slabě, v případě, že uzavřenost vůči světu tam teda je, nezájem o společnost tam je taky, ale oni jsou prostě natolik uzavření a natolik mají takový nezájem o společnost, že jí nejsou schopni ublížit, protože pro ně společnost neexistuje. A nebo jsou to sekty, které mají cíle nedestruktivní, to znamená, já nevím, chtějí si pěstovat jenom svoje ekologické potraviny. A lidi je nezajímají. Jsou uzavření, lidi je nezajímá je společnost, nezajímá nic, my chceme žít podle svýho. To jsou spíš ty, jak šlo v Americe. Máš jich hodně, to jsou, já vím, co myslíš, Amiši, nebo takovýhle záležitosti. Ty společensky nebezpeční vůbec nejsou. No proč? Společnosti neotravuje, oni neotravují společnost. Ortodoxní židi. Jo? Ortodoxní židi, to je to samé. No. Pak je tam se střední stupněm, kde je vyšší uzavřenost vůči světu, to znamená, už ta sekta nějakým způsobem se do světa projevuje. Projevuje se většinou ze slabou nenávistí vůči společnosti, to znamená, její členové chodí a říkají, tohle to je všechno špatně, ale ještě jenom remcají. Ještě nemají takovou sílu nebo takový dogma, který by jim určovalo, že prostě všechny musíme pozabít. No. Cílem mohou představovat hrozbu, ale nepředstavují. Třeba zlepšit politický systém. Tak může to představovat hrozbu v tom, že se budou snažit třeba teroristickými činama zlikvidovat určitý lidi na určitých postech a tak dále. Může být. Silně nebezpečná společenská skupina je vnitřně uzavřená. To znamená, členové skupiny jsou uzavření vnitřně myšlenkou, ale vůči společnosti se tváří jako velice otevřený. No. Tady bych řekl, že silně nebezpečně, společensky nebezpečná byla sekta Aum Shinrikyo. Jestli jste o ní určitě slyšeli. Ona byla velmi otevřená pro lidi. Pořádali různé akce, vypadali, že jsou v pořádku, že se nic neděje. Ale uvnitř té společnosti bujela silná nenávist vůči okolí. Ten jejich vůdce prostě prohlásil, že veškerý okolí je zlo a oni jsou povinní to zlo vymítit, a to až takovým způsobem, že vezmou bomby s plynem a budou prostě zabíjet ty zlí lidi okolo. No. Což taky samozřejmě udělali. Vzali bomby, šli do metra, pustili tam sary a 150 metrů. To je silně nebezpečná skupina. Nutno říct, že tohleto všechno si nějakým způsobem kontroluje bezpečnostní informační služba. Není to, že by to bylo jenom mezi námi, ale oni mají nějaké ještě svoje priority, podle kterých si to řídí. Tohle je jenom pro nás informačně, ale řídí si to a snaží se ty sekty teda nějakým způsobem si řídit. Jak sekta získává svoje členy?
Na začátku každý sekty jsou členové a její vůdce. Ten vůdce získá členy několika možnými způsoby. Je to teda většinou je získává až na začátku, pak to teprve zavře tu sektu. Nebo ji neuzavře nikdy, ale průběžně získává členy, to se stává taky. Sice vzácně, ale stává se to. Sektáři chtějí většinou získat celou rodinu, protože pro ně je nejbližší rodinný okolí toho člověka to nejdůležitější, co oni potřebují. Oni šíří svoji myšlenku přes rodinu většinou. Nikdy to není, že by šířili, nebo velmi vzácně to je, že by šířili svou myšlenku mezi cizíma lidma, většinou se snaží uvnitř těch rodin tu myšlenku prosadit. A v počáteční fázi to bývá tak, že chodí vůdce získávat členy, protože je sám. Později si může vytáhat nějaký lidičky a říct, hele, budete další členy získávat vy a já vám budu dávat jenom rady, prostě, jak to budete dělat. To vás uvedu. No, to je vůdce pozadí. Způsoby získávání členů jsou různý, jsou to přednášky, které dělá vůdce sekty nebo jeho podřízení, přímý. A to můžou být přednášky zcela nevinný, to můžou být přednášky o osobním rozvoji, to můžou být přednášky o józe, to můžou být přednášky o Bohu, podobně. Jsou to kurzy jógy, kurzy, víte, asi těžko to budou kurzy vaření, že jo? Prostě jsou to různý kurzy a cvičení, které ale už dělají členové té sekty, indoktrinovaný myšlenkou. Jo, to většinou nedělá vůdce, ten nedělá hodně zpočátku, ale ten spíš začne těma přednáškama a kurzy pak už dělají členové a říkají tam, jak je ten vůdce, že jo, dokonalej a krásný, prostě to podmí všechno, to je úžasně. Aktivní agitace v rodinách členů je nejdůležitější způsob získávání nových členů do sekt. Kdy ty lidičky přijdou, co jsou v té sektě a doma říkají, hele, to je tak úžasný, to je tak dokonalý a prostě ty to musíš dělat taky, protože já tě chci osvobodit a dělám ti dobře, no určitě to znáte některý. A knihy, které vůdce píše a který taky na základě kterých pak pořádá ty přednášky anebo ty kurzy. No, a na nich potom schytává ty nový členy do sekty. Kdo se stává nejčastější obětí sekty? Takhle, obětí sekty se může stát kdokoliv z nás. Nikdo proti tomu není 100% imunní. Věk oběti není důležitý. Je to jenom o tom, kolik ten člověk má zkušeností. Pokud už se setkal s nějakou takovou sektou a byl schopný jí svými zkušenostmi, znalostmi prostě odpálkovat, tak už ho většinou žádná jiná nechtějí. Nebo pokud prošel sektou, tak už ho další sekta nechtějí. Pocit sociálního vyloučení. To se stává dosti u mladých a u starých lidí, kteří jsou osamělí. Že prostě k ním přijdou třeba zrovna ty jehovisti a dobrý den, my si s vámi chceme popovídat o Bibli. A oni jsou rádi, že si s nimi někdo povídá. S těma starejma, nebo s těma mladejma, kterým zase můžou říct, jak jim rozumí. Ty mladí prostě většinou ty, co získávají členy, tak jsou takový jako otevření, takový sluníčko, by se dalo říct. Jo. My si s vámi rádi povídáme, vy jste pro nás úžasný člověk. My vám pomůžeme, my vás nenecháme samotný. My vám v těžké životní situaci nebo v těch existenciálních problémech, které máte, my vám dokážeme pomoct. Pojďte k nám do skupiny. Bude vám s námi dobře, nebudete mít ty problémy. Proč byste je měl? My je nikdo nemáme. Jsme je všichni odstranit. Náš vůdce dokázal odstranit ty problémy. No? A ty lidi jdou, protože oni jsou na dně psychicky. Někdy i ekonomicky. Prostě jsou na dně a mají tu úžasnou záchranu v tom, že oni mi pomůžou. No.
vysoká důvěřivost, prostě starý lidi nebo mladí, neskušení, 14letí, 16letí, prostě 20letí taky nemají tolik zkušeností, aby prostě se dokázali vyhnout úplně všem nástrahám. Takže s vysokou důvěřivostí a s tím související naivitou prostě jsou schopní se do té sekty dostat a stát se obětí sekty. Ovšem ani to, jak se do té sekty dostávají, není úplně jednoznačně, že by hned do té sekty spadly. To má svoje taky stupně. Já jsem si taky dal 3 fáze. Teď první fáze okouzlení myšlenkou vůdcem společností nebo prostě tím, že oni mě mají rádi. No. To je taková první fáze. Oni jsou úžasní, oni jsou skvělí. Ten člověk je unešený z toho, že se o něj někdo zajímá, že mu někdo říká prostě to, co on chce slyšet. To je v první fázi. V druhé fázi ten člověk začne přijímat jejich myšlenku za svou. Říká si, ano, to je asi správně, oni jsou na to dobře, to je správně, tyhle ty pravidla já beru a tohleto už o tom nepřemýšlí kriticky, už začíná odmítat prostě ty říkají nesmysly, to oni mají pravdu, jo, oni mají pravdu, oni jsou úžasní, ty jsi blbej, ty nerozumíš a tak dále a tak dále. To je už v druhé fázi. No a v třetí fázi to je to, že už se stal v podstatě obětí sekty, všechno přijal, už nereaguje prostě na jakoukoliv kritiku nereaguje a reagovat nebude, protože my přece nemáme pravdu, to mají v sektě, že jo. Ty ví přesně, co on musí dělat. Všechno mu přebral sekta, po všechno přišel ten člověk. Přišel o svý já, protože splynul s tou sektou. A teď přicházíme k tomu pomalu nejdůležitějšímu, jak jim pomoct. Pokud se objekt nachází, nebo ten člověk nachází v první fázi, tak je to úplně to nejjednodušší. Vezmeme si ho a promluvíme si s ním. Tak co se ti na tom líbí? Řekni mi, co se ti na tom líbí a proč se ti to líbí? A co ti chybí v životě, eliminace životních nedostatků, co ti tam chybí v tom životě, že do té sekty jako chceš, že jsou pro tebe tak úžasní. Řekni mi to. A když to řekne, tak se to samozřejmě snaží mu to buď vyvrátit nějakým konstruktivním myšlením logicky, anebo se mu snažím pomoct, aby to třeba necítil, jo? Že se cítí třeba osaměl. Jak říkám, hele, proč se mnou nechodíš na ryby, proč se mnou nechodíš? Jo? Teď přece nemusíš být sám. Nebo mladý, že jo, proč se cítíš, že tě odstrkuje? My tě máme rádi v rodině. No. To je taková ta eliminace těch životních nedostatků. Když už se dostává do druhé fáze, tak je dobrý zjistit, jaký oni mají dogma. Hele, a co tam vlastně říkají? Co je jejich základní myšlenkou? Oni jsou ještě schopni v té druhé fázi o tom hovořit. Řeknou to prostě tohle a tohle, ještě trošku, sice už to kritické myšlení už tam tolik jako není, ale ještě furt jsou schopní o tom hovořit a ještě furt jsou schopní o tom trochu přemýšlet. Ztrácí sice kritické myšlení, ale ne natolik, aby se jim nedalo vrátit. No, hele, není to nějaká blbost tohleto? Prosím tě, a jakou to má logiku? A z čeho to vychází? A nebylo by lepší takovýhle tohle zase ukázat jen další myšlenku třeba a oni to berou jinak. A proč vy to berete takhle a tohle? A může se stát, neříkám, že to je jako dokonalý návod, ale může se stát, že ten člověk začne víc přemýšlet a řekne si, oni v sektě mají asi nějaký blbosti. Pokud je to silně nebezpečná sekta osobně, tak asi se to nestane, ale pokud je o ty první 2 nebezpečnosti, tak se může stát, že prostě tam najde rozpory v tom jejich dogmatu a odejde od toho, protože si řekne, aha, to je blbost. No, anebo se zamiluje a je to v prdeli. A toto všecko okamžitě přeskakuje do 3. stupně. Jo? O tom teprve budu hovořit. Jakmile se zamiluje, tak člověk ztrácí úplně všechno. Jo? To je situace úplně specifická.
to ztratí úplně všecko a je ve třetí fázi. A je v hajzlu. Jo, protože tomu už člověk, jako my, obyčejní lidi, opravdu nejsme schopni pomoct. Je to smutný, já vím, ale my je nevytáhneme. Sami. My se musíme spojit. My musíme získat informace, že? Dopisy. Musíme vědět, do čeho ten člověk spadne. Proč? To víme, zamiloval se. Jo? Ale co ta sekta vlastně je? To, že je zamilovaný, to bude fungovat půl roku. Rok. Díl ne. Opravdu. To je fyziologie. Prostě chemie po půl roku jde do hajzlu. Jo? No tak vydržel to 3 roky, dejme tomu, že tam bude víc než ta chemie, jo. Ale po půl roce jde prostě, u většiny lidí po půl roce jde chemie do hajzlu. Jo, takže pokud jsme získali informace, tak jsme schopni už ho zase třeba tou rozmluvou s tím kritickým myšlením nějakým způsobem nahlodat. Neříkám, že ho dostaneme úplně ven, ale nějakým způsobem nahlodat. Jo, tam mám tady příklady úspěšného odstranění z jehovistů 4 jejich zarytých členů prostě po jednom jediném rozhovoru. Jo. Ale chce to tvrdě prostě jít po tom dogmatu a tvrdě brát třeba jehovisti, ty jsou vysazení na tu Bibli. Pokud známe těch Biblí víc, tak jako Jirka, který zná si 4 nebo 5 různých Biblí, jo, a dokáže mezi nimi přecházet a hledat v nich ty rozpory, tak se jí to nahlodá. Proč v jedné Bibli je to takhle, a v druhé je to takhle, a v třetí je to takhle, a v čtvrtý je to takhle. A v té vaší je to takhle. Jo. Není tam nikde chyba. Prostě. Vždy všechno je to slovo Boží. Horší je to v tom, že on se odstěhoval 200 km za ním. To je tak to je celkem normální. To je jako normální, že to odstranění tam je, ale dejme tomu, pokud ještě občas přijede, je tam určitá naděje. Jo? Já pak budu hovořit ještě o tom, co nedělá. Pokud zjistíme porušení zákonů u té sekty při tom získávání informací, tak se to samozřejmě musí nahlásit a policie už to pak řeší úplně normálním způsobem, kolikrát i tím, že zatkne půdce, což tu sektu dokáže rozložit. Viděl jsem nádherný případ toho, jak ženská opustila sektu po tom, co jí vůdce sekty řekl, že se má rozvést se svým manželem. Ona šla k soudu, k rozvodovému. Ten rozvod se tam řešil a vůdce sekty byl pozván jako svědek k tomu rozvodu. Potom, co se ho soudkyně ptala, toho vůdce sekty se ho ptala, jestli on jí řekl, že se má rozvést. A on prostě veřejně prohlásil, že o tom vůbec s ní nemluvil. Tak bylo vidět, jak ta ženská se zarazila. Koukla na ní a říká, ale my jsme se o tom bavili tam v té místnosti zavřeli. Ne, nikdy jsme se o tom nebavili. To jsme nikdy neřešili tohleto. Prostě jí ten vůdce sekty okamžitě odstrčil. A ona tu ráno pochopila, že prostě tam je to špatný. No, ale to je fakt, že teda tam šlo o uzavřenou sektu, ne o jehovistu. U jehovistů je to složitý v tom, že to je obrovská organizace, která lavíruje mezi sektou a kultem. To je takový, to je takový na hranici. A samozřejmě kontaktujte psychologa, konzultujte s ním své kroky, protože psycholog je pro tuhle ty lidi jeden z nejdůležitějších osob, který potřebuje. Je to jak pro vás, tak pro něj to nejlepší, co můžete udělat. Psycholog je vám schopný říct třeba, jak postupovat, abyste co nejjemněji toho člověka přesvědčili, abyste mu neudělali nějaký blok při návratu zpátky. Protože když se budete snažit vymluvit přímo jeho rozhodnutí, tak první, co udělá, je nemáte pravdu. A už vás nebude poslouchat. Jo? Vás poslouchat nebudu. Vy mi to vymlouváte, já vás poslouchat nechci. Jo? A pak už je to v hajzlu, pak už s ním nikdo nic neudělá. To samé. Pokud proti němu vystoupíte s nějakým násilným, s nějakým slovním nebo fyzickým násilím, okamžitě se odvrátí a řekne prostě ne. Jo? To dělat nebudu.
Já právě proto jsem to napsal. Tohle lidi strašně porušujou, tohle to neznají. Že to se udělat nesmí. No, protože to vede k tomu, že ten člověk se okamžitě otočí a řekne nechci. Jo? A už jenom tím, že se zatvrdí. On by třeba i přistoupil na tu novou myšlenku. On by třeba i od té sekty odešel. Jo? Ale prostě po tom, co se udělá jeden jediný bod z toho se otočí a řekne nechci. Jo? Negativně na možné výpady postiženého, samozřejmě, oni uráží. Jo? Ale to je nutný brát, jako když je člověk nemocný. Prostě, jo? Jako když je to nebo závislý. Prostě ten bude taky urážet, bude se prát, bude ošklivý, ale on to tak nemyslí. On to jenom musí dostat ze sebe to, co má z té sekty. To vymítí toho mozku, co má z té sekty, musí ze sebe dostat. Nepoužívat silný nátlak, každý rodič ví, že když budu silně tlačit na dítě, tak dosáhnu toho, že dítě bude tlačit silně proti mně. Je to fyzika. Jo. Jak působím já, tak působí proti mně prostě ten druhý člověk. Jo. Tam nepůjdeš, já tě tady zavřu. No, tím dosáhnu toho, že on bude myslet na to, že prostě oni mě tady zavírají, nemají mě rádi, nechtějí mě k ním pustit a já tam. Jo. Proto říkám, tohodle veliký pozor, tohle prostě nedělejte. A to už se blížíme ke konci. Pokud se něco takového stane, máte někoho chyceného do sekty, tak nejdůležitější vaší zbraní jsou informace. Abyste je našli na internetu stránky sekty, ale pozor, berte si to, že jsou tendenčně zkreslení. Jo, že tam je sekta vykreslená vždycky jako o to nejlepší. Ale stejně jste z toho schopni získat ty informace, které třeba potřebujete. Jo, protože tam problikne, že třeba jdou za něčím. Aspoň víte, za čím jdou. Jo. Nezávislý články nečlenů nebo bývalých členů, u těch nečlenů, myslím třeba novináře, tak ty můžou být dobrý, ale zase budou tendenčně zkreslený opačným směrem. Jo, takže je nejlepší vzít si obě informace a udělat si mezi nimi nějaký průměr. Logicky. No a úplně nejlepší, pokud teda chcete přesné informace, tak existuje tady v Praze Společnost pro studium sekt a nových náboženských směrů, občanské sdružení. Jsou to profesoři z Karlovy univerzity, sociologové, psychologové. Zabývají se tím a jsou schopní poskytnout jak informace o jednotlivých sektách, které tady jsou a že jich tady není málo, tak i odborný poradenství, případně psychologickou pomoc jak členům, tak i rodinám těch sekt. www.sekty.cz. No a to je o tomhle tématu pro dnešek všechno. Poslední. Děkuji vám za pozornost. Tak nějaký dotaz nebo něco? Vidím, že... Co z čet jako literaturu? Musím se přiznat, že to je všechno vylovený buď z internetu, anebo z toho www.sekty.cz. Jo. Čili je to od těch profesorů z Karlovy. A samozřejmě spousta vlastních zkušeností. Co třeba trošku v oblast věcí typu NVO, svobodného zednářství a čistě mužských záležitostí. To jsou řády většinou. To jsou sekty. To není řád je, dejme tomu, nějaká společnost, která je uzavřená. No máš svobodný zednáře, že jo? To je řád. V podstatě, ale v podstatě dneska už to není řádem jako takovým, ale v podstatě je to sektou, ovšem, kde splňuje principy sekty, ale chová se trošku jinak. Ale chová se jako ono je to někde mezi. Tyhle mezi prostory, to je vždycky problém. To si musí člověk probrat sám sobě, jestli jako do toho jde nebo nejde. Jo. Protože většinou se stane, většinou nedělají takový problém v těch rodinných životech. Třeba svobodní zednáři v rodinném životě problém dělat nebudou. To v podstatě rodinu do toho nezatahuje. To je nezatahuje, takže pokud nemáš syna, tak ne. Je to o informaci.
Všechno je to o informacích. Prostě pokud něco takového získejte co největší množství informací o tom, co vás to popadlo. A o kritickém myšlení. Pokud nemyslíte kriticky, pokud nejste schopni prostě si říct, že ta myšlenka může být taky špatně, tak je chyba. Někde. Jo. Já nevím, jako, že si bych chtěl někdo dostávat někoho od svobodných zednářů, to se asi nikomu nepodaří. No, kdyby byl ten člověk jako prezident, tak by mi to vůbec nevadilo. Jo, prostě. Nebo od toho NVO. Mám spíš takový docela zásadní problém, že ten zbytek by tě dostal od čehokoliv třeba od žití, ale jinak je to dobré. Přesně tak, jo, tam už potom je ta nebezpečnost osobní vysoká, některý lístek tak je lepší do toho nezasahovat. Pokud není nebezpečná ani společensky, no tak si člověk řekne, že jenomže jak se určí u takovéhle záležitostí nebezpečná společenská nebezpečnost. Když jsou ty třeba svobodní zednáři nebo i NVO, můžeme najít u policie, můžeme najít u vládě. Prosím, co je NVO? Pokud se nemýlím, jak je to řád Zlatého úsvitu. Jo, to Mimo jiné, nebo New World Order. Nebo New World Order, to což počkejte. náš Bilderberg Group a náš spící politik je členem. Prostě nejsem paranoidní a pokud se budeme bavit podrobněji o tom, to tak mimo záznam. Asi tak. No. Prostě nemusí to být společensky nebezpečný, ale může a už to není o tom, aby se o to zabývali tutlivec. To je existenčně nebezpečné. To už si musíme zabývat. No. A to s těma, co? Ne, já myslím s těma jeho vystama, tam je to taky těžké.